Přijde mi to fakt jako dost nehezký. Čekal jsem, že to bude mnohem hezčí, ale OK, dobře, dobře, příběh tady nějaký jako existuje, dokonce jsem ho neskipoval, říkal jsem si, že se na to podívám, ale myslím si, že to teda žádný Nolan nebude, no. Doleva, dobře, OK. Ty vole, to jsem nebyl já, byť by mi to bylo podobný, tak to jsem nebyl já. Jo, jedem závod, hele, tak jdem na to, tak teď jim všem ukážem. Možná. So far so good. Já jsem tady potřeboval něco kliknout. Cože? Ona říká, koukni se za sebe, protože to bude těsný. Vždyť ani nebyli vidět na minimapě. Vidím policajta asi, že jo, předpokládám. Ale já budu dál keep racing. Protože co? Protože jsem cool samozřejmě. Jinak nahoře mám nějaký asi ten heat level nebo něco takového, že možná kvůli tomu ten podtitul té hry, ale dobrý, dobrý. Asi se honíme, fajn, dobře, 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 dobře. Tunk, vole. Už po mě jdou dva, ajajajajaj. Ajajajajaj. Jsem na golfu. Jo, šešmarja. Možná tam byla zíčka. Jdou po nás policajti, pane, jo? Už jim unikáme, pane, jo? To bylo rychlý. Už jsme unikli, pane, jo? Trvalo to celý asi 10 vteřin. Dá se tady skočit dolů? Jo, nedá, tam je voda. A kde mám save house? Save house bude asi tady ta velká ikonka toho save house, že? Možná jsem to ťuknul. Malinko. OK, jsem možná trošku vyjel. jsem totiž čekal, že se od toho odrazím. Klasický Need for Speedácky, že se od toho odrazím, od těch svodidel. A ono ne, já jsem tím projel. Au. A musím říct, že se mi to líbí, začíná se mi to líbit. Líbí se mi to prostředí, to je taky jeden z důvodů, proč jsem tohle ten díl začal hrát, protože prostě to Miami je hrozně lákavý a kor takhle v létě mi to přijde jako extrémně lákavý. No nitro, že jo. Hele, přepnem se do noci, co vy na to, že jo? Jdem na to. Jo, to bylo takhle, jo? To je docela... A... Dobře. Nemůžu si nevšimnout toho, že to není noc. To jsem se málem poblinkal teda. OK, OK, efektní. Ježišmarja! To bylo, já bych chtěl říct, že to bylo přesně podle plánu tohle sto. A nitrem až do cíle, wow. Krásný, a nabořit, jasný. Hnedka tady kousek od nás máme několik policajtů, dobře, ale taky tam máme závod. A tamhle jsou policajti, já jenom projíždím 40, 30, 35, jedu to. Ne, já nejedu na závod, opravdu ne. Fakt jsem nejel na závod. Všude tady okolo houkaj sirény. Už jsem chtěl říct, že ale po mě nejdou. Ale jdou naštěstí už, nebo naštěstí, tak jako víte co. Člověk by z toho nemusel mít radost, ale aspoň by nějaký vzrušo třeba, ne? Jej, kam jste to zajeli, kluci? Do vodičky jste zajeli? No jo. Je Need for Speed. Au, vole, ty vole, tak jsou debilní, ty vole, viděli jste to? Oni do mě naprali a kvůli tomu mě začnou honit? Ojojojojoj, ježiš, on ještě k tomu přepad z toho mostečku, no tak to je smutné, teda to mě mrzí. Dobrá, dobrá. Au. Já jsem je viděl. 140 doporučená, mám 137, jasný. Nejtěžší obtížnost, jasný, jdem na to, vůbec se toho nebojíme, přece ne. Ale jak mu narostly vlasy hezky, viděli jste to? Potom to vypadá, že se tam dá do něj vjet. Nebo jak by řekl Lukáš, věct. Pohoda, jako nic, pardon. Jsem přilítl z nebe. Připomíná to Vice City, co? To rozložení těch ostrovů. Je tady i ten spojovací ostrov, který byl ve Vice City. Přepneme na noc, potvrdíme, otočíme se.
A tam si dáme nějaký poslední závodeček. Proč máš masku, vole? Proč já nemám masku? Dobrý, Marťo. Dobrý. Tak myslím, že si to restartnem. Tak znovu. A lépe. Jako v té reklamě prostě. No do auta, jo. Šešmarja. Dobrý. Tak a už jsme ve dvou třetinách. A jedem. Všechno dobrý. Hezky. Jsem ani nečekal, že to takhle projde. Musím říct, že mě to docela baví. A že jsem z toho vlastně pozitivně překvapený. Takže pakliže se vám tohle z toho líbilo, tak budu rád, když dáte palec nahoru. A já tím uvidím, že to tak skutečně je. A že stojí to o to, abych v tomhle nějakou formou pokračoval. Ať už je to nějaká varianta dalšího streamu, nebo třeba videa, nebo možná i videa s některým z Lukášů.